Martinů používá ke zhudebnění velmi lapidární svůj jazyk. Ta skladba, ta opera, je to jednoaktovka, není to žádné komplikované hudební drama. Je to v zásadě vlastně dost konzervativní vyjadřování. Je tam zcela nepřeslechnutelná česká nota, která prostě v té struktuře neustále zaznívá. A je to okořeněno na řadě míst i prostě vlivem soudobé hudby. V té době, tedy v době vzniku té skladby, té opery. Čili je to, v zásadě bych řekl, že to je velmi přístupná skladba, která na některých místech může působit až velmi, velmi jednoduše, ale v tom celkovém průběhu a v celkovém vyznění myslím, že plně odpovídá té textové předloze, která je podle Tolstého podpovídky. Bohuslav Martinů si přál, aby opera Čím lidé žijí byla provozována vlastně jako poloscénicky. Zdůrazňoval, že to nemá být nijak jaksi velkooperně a přehnaně scénováno, ale nicméně má v partituře určité pokyny pro poloscénické stvárnění. My jsme se z důvodu právě z praktických důvodů, protože mě velmi záleží na tom, aby zvukový záznam, který z těch provedení má být pořízen, aby nebyl rušen eventuálními hluky mimohudebními, tak jsme se rozhodli, že skutečně tentokrát provedeme tu operu pouze koncertně. Koncertní uvádění oper je záležitost, která v posledních letech dostává se do značného zájmu publika i pořadatelů. Je to samozřejmě věc trošku rozporuplná, protože opera je divadelní útvar a jako takový by měla být prováděna na divadle se scénickou složkou. Ale já se domnívám, že to může být, že důvod, proč tato tendence nastala, může být jaksi vyvolána tím, že jsme v posledních desetiletích byli svědky tolika podivných a neúspěšných pokusů o scénické stvárnění oper, kdy lidé odcházejí z divadla a říkají, já jsem radši zavřel oči a poslouchal jsem tu krásnou hudbu, že pravděpodobně tenhle ten fakt způsobil ten zájem o provádění vlastně pouze jedné složky toho díla, té hudební složky, koncertně. Skutečnost, že vlastně vznikne z těchto koncertů, které jsou před námi, že vznikne vlastně první nahrávka této skladby naše, tak to je takový už jenom další bonus celé situaci. Volba anglické verze, originální anglické verze, byla jaksi nabílední právě z toho důvodu, že se plánuje ta nahrávka. Takže já jsem měl pocit, že bude dobře, aby dílo zaznělo, nebo aby dílo bylo zaznamenáno v originálním jazyce, na který to skladatel komponoval. My máme ve Filharmonii dva znamenité anglické mluvčí. Jednak je to náš manager, pan Robert Hunch, a samozřejmě je to náš koncertní mistr Josef Špaček. Já jsem původně chtěl zapojit pana Hunche, ale ten se posléze omluvil, protože pro příliš mnoho úkolů, které má v organizační sféře, by se necítil dost svobodně. A tak z toho pak byla samozřejmá volba Josefa Špačka, kterému jsem to nabídl, a protože on je mladík, který je plný
plný života a myslím si, že žádné dobrodružství mu není cizí, tak živě souhlasil a já si myslím, že to bude mít tu velkou výhodu, že vlastně všichni protagonisti budou domácí, že budou prostě z našeho orchestru.